poprosila bych Čípku Zdeňka Papouška, aby nám řekl, jak je to s tou legislativou. Tak přeji dobrý den, dámy pánové. Já jsem tam něco velké radosti kolegy požádal o to, abych řekl něco na téma management starých stromů a legislativa. Ta radost ani tak nebyla, samozřejmě jde o ty kontroverzní téma, myslím na těch úlovkách, ale hlavně proto, že to množství času, který jsem na to měl, bylo velice malé. Svou prezentaci jsem nazval takhle. Management starých stromů a legislativa a nebo ještě druhé ochrany ve znamení jiného okruhu bez zákona. Protože řekněme si, jak se posledně ukáže, dneska ta situace je trošku jiná, než byla třeba před 10 lety, což vnímám já, byť jako pracovní inspekce, velice pozitivně. Tak proč jsem tady, nebo proč vlastně inspekce přichází do styku s takovými případy? Jsme dozorový orgán, na samozřejmě v tom prostředí provádíme kontroly, zjišťujeme jsou a splatnými právní předpisy a pracujeme ty, kdy dáme pokuty, zákazujeme činnost, nápadná opatření a podobně. Samozřejmě velká část naší činnosti jsou podněty a dlouhodobě významný podíl podnětů je právě na krácení a poškozování dřevin rostoucích mimo les. Zpravidla také ty klasické podněty, kde se to týká jako poškození dřevin. I když někdy tam jsou právě přesahy do zvláštní ochrany, ať už druhové na území, nebo do jiných právních předpisů. Co je důležité říci, u managementu dřevin tam dochází ke středu zcela nesourodých zájmů a zainteresovaných subjektů. Přičemž často se jedná o poměrně legitimní zájmy. A řada těch případů je potřeba řešit nějakým podobným způsobem. Samozřejmě na tom procesu se podílí i místní příslušné orgány ochrany přírody, které mají různé kompetence, často nemají dostatek informací, případně nekomunikují dostatečným způsobem. A někdy tam chybí ta konstruktivní diskuze a dochází k patovým situacím. A co děláte na té, dáme podnět na inspekci, ta to prostě vyřeší. Jak vypadá podnět? Co se od nás očekává? Abychom prošetřili nepovolené kácení, případně protiprávně nebo nesprávně povolené kácení, poškození ořeze, poškození stavební činností, ořez nadměrný. Když se na to vrátíme z druhé strany, tak když nám majete poškození nějaká dřevina nebo sousední dřevina, dostáváme se k tomu, že samozřejmě, že přijde podnět právě na zásah do biotopu, zvláště chráněného druhu při ořeze nebo kácení. Samozřejmě máme nějakým způsobem dohlížet na organizované přírody, jak povolení krácení a podobně, ptactvo a samozřejmě ořezy a krácení při držbě vodních toků, elektrovodů, silnic, železnic a podobně. Občas i kuriozní případy, třeba nedávno jsme se setkali s případem s podnětem na nadměrné krácení v lese. Samozřejmě všechno to, co vidíte, také je podnět na hrozící, A, B, C a tak dále. Takže tenhle spektrum to, s čím přicházím do styku. Klasický případ, inspektoři dostanou podnět, je tam nějaký takový strom a samozřejmě k tomu řešení se dostaneme dále, ale vidíme dřevinu a můžeme přemýšlet, co zatím dalšího. Nebo situace vypadá podobně, pokácený strom, tam na to jde, na tom kmenu to jsou kotony páchníka hnědého, který samozřejmě to v tom kmenu se vyskytoval. Takže to je další taková standardní situace. A když se na to podíváme globálně, tak v podstatě ten management musí být nějakým kompromisem. Máme zde zcela standardní zájmy vlastníka, pochopitelně něco se v tom území plánuje, nějakým způsobem se na to dívá veřejnost, média, zasahuje do politika, zcela následní provozní bezpečnostních stromů. Také se k tomu dostaneme na finance. Pak máme takové ty části, které se týkají ochrany přírody a obecná ochrana dřevin, samozřejmě případně ochrana památného stromu, druhá ochrana, územní ochrana, vstupem do památková péče, správci komunikací, případně epidemiologické záležitosti, případně, že se jedná o nějaké houby a samozřejmě arboristické standardy, i arboristy na nějaké přesné to napisy rovně vypadá fungovat. Jenom stručně předpisy, které s tím souvisí, že byla řeč o zákonu na ochranu přírody a krajiny, o kterém budu hovořit dále. Velice zásadní věc, nový občanský zákonník 82/2012, odpovědnost za škody a z toho budoucí požadavek na provozní bezpečnost velice legitimní, přičemž v tom občanském zákonníku je to poměrně silně zakotveno, že ani není potřeba zavedení. A v podstatě odpovědnost vlastníka dřeviny zaniká pouze při prokázání zásahu vyšší moci typu nějakého živelného pokrmě. Vstupujeme do toho zákonu o pozemních komunikacích, kdy opět silniční správce silničního úřadu odpovídá za bezpečnost komunikací, zvláště komunikací všech tří. Pochopitelně zákon o dráhách, obdoba,
energetický zákon opět udržoval dřevě nebo elektrovody a jak jsem již řekl, zákon státní památky a další, ty dřeviny jsou součástí nějakých památek a a je silný tlak na ten hlavní nějakým způsobem. Když se podíváme pouze na zákon atmosféry a krajiny, tak i zde je několik ustanovení, která mohou zasahovat do těch potřeb našich nebo představ. V první řadě je to obecná ochrana dřevin, který vnímá toto ustanovení nebo tato ustanovení jako organismus živý, jako poskytované ekologických služeb a ty dřeviny jsou chráněny před poškozováním a kácením. Samozřejmě vstupuje do toho obecná ochrana významných prvků, kdy ty dřeviny mohou být přírodním porostem, například kdy se chrání ekologické stavby za štěpnice toho VKP. Zároveň do toho vstupuje ochrana, obecná ochrana rostlin živočichů, obecná ochrana ptáků, krajinný ráz, případně územní ochrana, pokud jsou ty dřeviny součástí zvlášť chráněných území nebo jsou stavby ochrany. Samostatně ochrana památek stromů, teď se tam nějaké prohlídky a v poslední době teda ta ochrana, kdy tam je nějaké prohlídky. Tak, čím bych se chtěl věnovat právě cíleně, čím bych směřil v podstatě téma tohoto semináře, tak i nějakému vývoji stavu druhé ochrany a obecné ochrany dřevy. Tady vidíte vlastně vzniku zákona až do 14. srpna 2013, kdy nastala účinnost nové vyhlášky. Zde platil tenhle ten stav. Vlastně dřeviny je to leda trafu 7 a 8 chráněný přesně tímto způsobem. Chráněný jsou poškozovaně nečinný, pokud my se památným stromem, kde je ta přísnější ochrana, anebo ochrana podle zvláštního předpisu. Ta péče o dřeviny je povinnost vlastníků. Samozřejmě byla možnost zde dokonce, že by ochrana nakonec přírody uložil v případě nákazy na zásahy, pokázat dřevin. A na to navazovala prováděcí vyhláška 395, která jednoznačně říkala, poškozovaný nižší dřevinu rostoucích mimo lesy nedovolený zásah, který způsobí podstatně a trvalé snížení ekologických a energetických funkcí, případně způsobí umření. Takže v podstatě stav až do roku 2013 byl takový, že tam kdy se zjistilo snížení ekologických a energetických funkcí dřeviny, tak se to dalo protiprávní stav, protože jak si se jednalo o poškozování dřeviny. Zde jenom vládně standardní postupy, které totiž nastávají. Údržba dřeviny, právo a povinnost vlastníka, ale na této škodě. Dále třeba povolování kácení, pár dodatečných oznámení, případně kácení základní předběžné oznámení a kácení základní povolení standardní. Ta údržba samozřejmě nepodléhá povolení oznámení, dřevinu je potřeba udržovat, ošetřovat, ale na této škodě a dokonce nebylo možné povolit to poškození. To je velmi podstatné. Samozřejmě se zde vyskytnou problémy nějakého souběžného zajištění pro obecné ochrany dřevina, například druhé ochrany, které se tady bavíme. Zvláště na obecně nějaké kolozy nebezpečné dřeviny, kdy dochází opravdu k potíže řešitelným situacím a jestli právě na hlediska. Takže dochází opravdu tak takovému paradoxu, že v podstatě speciální ochrana zvláště chráněných druhů jakoby se dostává v úrovni obecné ochrany dřevin, protože nebyla legální cesta, jak zajistit právě například připravování nějakého stanoviště. Takže v podstatě nešlo legálně provést některá opatření, která by byla i zájem třeba zvláštní ochrany, protože to neumožňovalo zároveň obecné ochrany dřevin. Tak a teď už trávíme současnost. Zákon byl analyzován mimo jiné, takže nejsem přesně, jak to nastalo, bylo to ještě změněno, protože jsme na svým stanovení na ten prováděcí právní předpis. A co je velmi podstatné, od roku 2013 máme novou prováděcí vyhlášku 182/2013, kde tedy zůstává to, co bylo v zásadě u té předchozí vyhlášky, pokud nedalé zásahy do dřevin, které se dostou s požadavkem ochranu a tak tam bylo poškozování činných dřevin nebo společenských funkcí a fungřiv. Celé podstatné přijde tam odstavec 2, který v podstatě tvrdí to, že nedovolený zásah, o nedovolený zásah se nejedná, pokud je prováděn za účelem zachování nebo zlepšení některé z funkcí ve dřevě. A je tady vyjmenován právě taxativně. V rámci péče o zvlášť ochráněný druh, pokud je prováděn souladu plánu péče nebo zvlášť ochráněné území. To je velmi podstatná změna, která v podstatě znamená to, že zcela legálně lze tudíž ochranu, obecnou ochranu dřevin prolomit právě z těchto výšších uvedených důvodů, pokud je to právě zájem ochrany přivazená zvlášť ochráněný druh. To je významný posun v souvislosti s tím cílem, než na tom starých stromů. Kromě toho, ještě v roce 2014 byla další nová této vyhlášky, opět tam žádný dopad na vztah, který řekl, že jsem ochrany dřevin a druhé ochrany.
Nicméně právě k té problematice poškozování, nepoškozování do dřevy vydal ministerstvo, že to je dokonce metodické odporučení právě k aplikaci některých těch ustanovení, vlášky z 82.2013. Je tam podíl 4, který právě řeší postup při povolování nedovolených zásahů do dřevin. A hovoří tady právě nějakým písmenem F, že je potřeba ověřit, zda ta funkce, jejíž prospěch má mít ten zásah proveden, je v dané lokalitě prioritní a zda je tento zásah proveden odpovídající maximálně šetrným způsobem. Jedná se v podstatě o odkaz na ustanovení paragrafové vyhlášky, který umožňuje provádět zásahy, které jsou pro reciprokálně dovolené, odpovídíme dát chvilku. V podstatě tento metodický pokyn neznamená nic jiného, než se ministerstvo snaží jaksi zabránit zneužívání tohoto oprávnění, aby pak pod jaksi hlavičkou péče o zvláštní chráněné druhy, zvláštní chráněné území a podobně nebylo prováděno poškozování stavu samotným způsobem. Tady pokračování jsou uvedeny právě ty zásahy, které je možné provádět, které se tedyž nepoužijí za poškozování dřevin. Zlepšení některé způsobní dřeviny, společenský zájem na zachování dřeviny velmi podstatné, zvláště krajiny pokrostné na živočicha a právě absolvovat spán péče, včetně případně odstraňování vlastních nekupních nebo žádostí. Tak a ještě je teda pokračuje tím, že v tomto případě vlastně ten ministerstvo konstatuje, že v tomto případě se vlastně jaksi ta ekologická funkce stromů jako biotopu zvláště krajiny druhu nadřazuje obecně ochranné dřeviny, která dále tady ten metodický pokyn nebo to metodické doporučení se pokouší nějakým způsobem naznačit, jak by to bylo zásady probíhat, protože zákonná vyhláška vlastně neuvádí žádný procesní postup, jak by orgán ochrany přírody nebo žadatelé vlastníci dřeviny měli postupovat v tom daném případě. A v tomto metodickém pokynu se praví, že by se měl jedna z zásad prováděný v souladu se záchranným programem nebo na základě vyjádření nebo odborného postupu či studie. Další takovou věcí, která s tím bezprostředně souvisí, tak právě pořád nemáme ustanovení, která se týká druhové ochrany, to znamená, pokud by ten zásah přestalo porušení zákazu ustanovených v zvláště chráněném druhu, tak je obědce nezbytné povolení výjimky do zákazu 56, které vydávají trestní úřady. V tomto případě záleží asi na charakteru rozsahu toho zákazu, zda opravdu už to brát jako zásah do toho přirozeného vývoje a podobně. Je to spíše tak upřímná na diskuzi a na diskuzičním kanálu. Tak ono to úplně není vidět, ale to poslední část, to byl, tak tam ještě se přímo uvádí, děkuji, že je to ustanovení toho paragrafu 2, odstavce 2 vyhlášky umožňuje dokonce právě provést ořez dřeviny na orzo, což ta původní právní úprava v podstatě neumožňovala právě. Tak, když to shrneme, tak na rozdíl od minulosti, ten současný právní stav v těch specifických případech opravdu umožňuje poškození dřeviny, respektive takový zásah, který za poškození považovala. Velmi podstatný pokrok proti minulosti. Základní vyhláška neuvádí a konkrétně postupovala při plnění hermetiku zásahu, konečně důsledky je to posuzováno přesvědčením orgánů ochrany přírody, ať už tím kdyby povolala pacientní, případně námi. Opravdu spíše se jedná o nějaké důkazní prostředky, jak prokazovat oprávněnost toho zásahu. To se právě týká tomu metodické doporučení, které už je to právě orgánů ochrany přírody a případně subjektů, které tu péči zabezpečují. Na závěr, když lze doporučit, aby si ti, co chtějí provádět, případně orgány, aby si opatřili nějaké vyjádření, případně do posledu jednu studii, případně nějaký dořečení, to zachovat. Tak, je tady několik omezení. Legislativa, jak jsem citoval tu vyhlášku, dohodně pouze s zvláštní druhy. Opět velký nedostatek, protože víme, jak na tom vyhláška, které druhy obsahuje v podstatě celá řada druhů ohrožených z chráněného seznamu. Často měl nás přikupit běžné druhy zvláště chráněné, tím nemůžu legální typy. Naštěstí velmi často tam byl nějaký souběžný výskyt s některými z těch běžných tyčních druhů zvláště chráněné. Teoreticky hrozí také střet zájmu v případě ochrany památného stromu, pokud by tam byly nějaké priority, že například by nějaká
přírodu, jako z pohledu pomáhám stromům prosazovat nějaké konzervační zásahy. To pomáhám stromům, což je v případě velice nežádoucí. V tomto případě orgán přírody dal takzvaný souhlas s ošetřením pomáhám stromu a tam je potřeba si návrh. Samozřejmě v neposlední řadě do toho, jak ta dřevina bude vypadat, jestli tam ta dřevina bude chudé, tak tam se mohou platit ty nezákonné předpisy, které mohou mít zásady, které odstraní vys právě zákon o pozemních komunikacích, zákon voda, drahá, energetický zákon. Většina těchto zákonů dneska funguje na bázi předběžné oznámení o vyplácení dřeviny, má velký problém právě v tom, že příslušné orgány ochrany přírody jsou nečinné a v podstatě dostanou oznámení a nic se dále děje, když ta se mi odběhne a pak už tím se nic nepomůže. Aby jsem tu frustrační kompozici lépe doplnil, tak ještě státní samý zákon zná další nějaké nástroje, které nemí jako nějaké lidské, které můžeme třeba podpořit nějaké myšlenky, zároveň třeba ochrany, zvláště ochrany druhů. Dlouhá léta jsme používali rozhodnutí podle paragrafu 66 o mezinčí zákazovčinnosti. Zde už několik let jedné z novel je tam stále zvlákal toto ustanovení, kdy v podstatě tento zákaz můžeme nechovat a činnosti povolené. Například pravomocné povolení krácení dřevin dneska ještě můžeme zakázat, protože prostě nebyla politická vůle, aby nám tam toto ustanovení zůstalo. Samozřejmě můžeme načít mezi případy zastavení škodové činnosti fondu hrozí škoda podle ustanovených paragraf 85.2 a tvář do době ustanovení příčinných dostatků. Je to naše specifiku, mě to tady na svou kadenci specifiky prostředí, příčinné stavu je pouze dočasné řešení, protože spíše nemělo by to nahazovat normální rozhodování na dané případy. Zde samozřejmě použít i národní opatření k nápravě, za účelem kompenzace následků toho nedůvodného hledání. Toto lze uplatnit pouze v případě, že tam je to vázáno na nějaké předchozí poškození porušení zákona. A teoreticky se aplikovat například, pokud chceme nějakým způsobem ovlivnit dodatečně, napravit způsob ošetření dřeviny, zřejmě náhradně biotop, náhradně výsadby, uložení na nějaké místo, pokud by řešit situaci a podobně. A samozřejmě můžeme západně přesun pravomoci rozhodnutí, pokud by nebylo tím. Tak, úplně na závěr, součást agresitele je z pohledu právě zájemně vysokované příběhy vyšší, než tím bude dříve. Už to poškození zájmu z našich charmních druhů není v rozporu s vlastně charmou dřevin. Čemu se nevyhneme, tak u budoucna samozřejmě zde budou konkrétní případy, kdy bylo to budoucnu budou vstupovat další obětými zájmy. Samozřejmě stane spokytit, to má potřeba ze sekundnosti bezpečnost, zpráva komunikací památková, takže nevím, ty tyka to tam osoby. Protože zákon na tom příběhu, které nepožívá postavně speciální zákon, když je to zákon. Co vždy bude zcela nezbytné, tak komunikace s dalšími zainteresovanými stranami a snaha hledat úplně se řešení, jestli to prostě nebude, a velký znám jako nepochybně jiné informace a propagace. Tak, tady mám několik takových případů, aby jsem přiblížil práci inspekce. To budou spíše také usměvnější možná případy. Tak to vypadá Mnichovská alej, která je součástí rozpízené lokality Kačina, která je mimo jiné, kde se jako jeden předmětů krat nachází pátná dní. Do této aleje nicméně všimněte si, je to lipová alej, která je poměrně zanedbaná. Vidíte, že se jedná o v podstatě nějaké sekundární podobí, které byly dokud dodržované, což je právě to, co by mělo nastat. Potom tady byla řeč, pokud už nějaký řez minulosti, tak jsem si pokračoval. To je stav v roce 2009, to je stav v roce 2011. Kdy tam došlo k několika střetům, jak už bývá dobrý zvykem. Střet obecné ochrany dřevin, střet druhové ochrany, případně střet entomologický a střet památkář. Ve finále nakonec zachování nebo tuto podobu té aleje chtěli památkáři překvapit. Byť bývá jiným z častější bývá případ, kdy památková péče chce obnovu aleje provést spíše celkovou obnovu. Vykácet všechno a udělat s novou stejnou takovou aleje, bez toho, že se může si další fakt zátačit. Tak to vypadá ten stav a teď inspekce něco s tím dělá. Z hlediska dřevin samotných, tam jak si to šlo, k tomu poškození estetických funkcí a ekologických,
navíc v tomto případě se nepodařilo prokázat žádný konkrétní zvláštěch a není duch, který by se zde nacházel. Byl zde krasa cvukový, plus nějaké další duchy, které jsou podstatně zásadnější než většina těch vašich chráněných. Nicméně tady zcela nečekaně jsme zjistili, že se dělat musíme, protože se nejedná dřevěny do svěci nebo les. To bylo je les. Když nás padnou tam ze srdce, podobně zásah se povedl, pacient sice nezemřel, ale nebo jsme to řešit. To je na mý pohled na olej, takhle to vypadalo vlastně od zámku. A z druhé strany, to mám si udělat představu, jak to dáte, myslím, že to bylo. Předpokládám, že tam stále jsou ty stromy. Nebyl se tam asi tři roky. Opět poslední takový detail, mám z těch torosů, která tam zbyla. Nepochybuji, že to většina těch lidí přidělala. Tak, a teďka už poslední obrázky. Toto jsou taky případy, kdy si říkáme, tak by to asi mohlo vypadat. To je jako pěkný, v podstatě dáte ještě přirozený habitus, rutiny a krásný strom z dlouhou perspektivu při nějaké většinou družbě. Zde už je situace, kdy musel dojít nějaké redukci, pokud se jedná o nějaké rozpadající se dřeviny, protože nebezpečná pochopitelně příklad toho snížení té dřeviny, obvodový řez a další jakoby fragolisticky uznávané zásahy, které vedou už dále ke vzniku toho torza. A to už je konečná finální, opravdu už muzeová varianta, kdy už chceme zachovat v podstatě nějaký svůj pohyl. Přičemž tady se jedná poměrně v nepranou cyklistesku, takže jako pokud chceme jenom něco zvědět, tak už nic se nemáš, to tam nebo rozbít, nemůže posunout dále. Tak, nechám prostor na vaše otázky. Já děkuji moc krát za přednášku a očekávám smrš dotazů, nebo máte hod. Není vhodnější se právě tvářit, že vlastně se řízení na prozbe pokázkají místo řízeního povolení pokázkají, povolit to a stanovit do výroku, že se tam nechá prozbe nějaký výši, než to výsledky tímhle způsobem, kde vlastně je na vlastníkovi, aby si sám vyhodnotil, jaká funkce je prioritní, jestli ten jeho zásah povede funkci, sehnat si toto nějaký způsob, jak ten něco vlastně jediný orgán, který to vypustuje, tak se máš vy, případně sankční. Já bych to ještě upravil. No, v podstatě pohled lze pouze kácení. Mm-hmm. Nelze pohled pořeles, nelze pohled ušetřit. Takže samozřejmě, pokud je to součástí projektu, je to poměrně asi vystřelené. Ten zákon je postaven v podstatě tak, že taková ta snaha udržovat dřevěným způsobem, který byl příhodný pro ty zvláště krmě druhy, tak to vlastně je možnost právo toho vlastníka té dřeviny. V okamžiku, kdy vy si seženete nějaký posudek, nějaký podklad, ano, je tam zvláště chrání druh, ještě bohu, říkám, 20% mluvě, je to pouze to zvláště chrání druhy. Je tam legitimní důvod k tomu, aby ta dřevina nám zůstala, jsou ty veřejné zájmy, aby tam ta dřevina zůstala od nějakého proza. Pokud si seženete nějaké podklady, a protože jsou také docela v podstatě už toto samým sobě je právě jako poměrně standardní způsob, podle toho se dále může povolit, ale v podstatě, kdyby to přišlo na nějakým způsobem, kdyby se řešilo po právní stránce, tak my bychom museli prokázat jako inspektora, že ten záměr, jak si ošetřoval záměr z vašich názorů, není zbytný. Takže se to je něčem, nevím, jestli se něco z toho vypadá ještě. On vám snaží prokázat, že není prioritní. Jo, jak říkal, základní vyhláška úplně v tady nefaktu, na to určitě nějakým způsobem nerozvádí. Ten materiál z ministerstva je metodicky doporučený. Pravděpodobně k tomu dříve nebo později budou nějaká obligatová, nějaké právní úklady, zatím to bohužel není. To bylo hodně nečerstvé jako ustanovení, zatím jsou v praxi, nějaký to bylo zase případně neřešili. Uvidíme si, že to bude. Rozhodně není na škodu opravdu si pořídit nějaké odborné stanovisko nebo něco. Ale to vás nemusí pomoct, protože správní podvád, který to zhodnotí, má právo volně hodnotit ty úklady, takže sám taky to
Já jsem si myslím, že tato metodické doporučení vyšlo aspoň ve věstníku ministerstva. Jestli to metodické doporučení vyšlo ve věstníku ministerstva. My jsme v minulosti hledali způsoby, jak dejme tomu plána péče nebo něco napasovat, aby jsme to nemuseli řešit, že jsme viděli, že jsme vyšli tam ty důvody jsou, jestli nám nějaké zvláštní, nějaké druhy zvláště chráněné nebo vzácné. Tady, když se na to budeme snažit vypadat těchto způsob, aby nám populaci odnala, tak samozřejmě to bude moc napasovat na tyto zvláštěné vzácné důvody. Hovoří se o té ekologické funkce jako takové, byť ta vyhláška se hodně to tlačí, protože z našich chránky bohužel. Tam je PCS a tam se říkáte ty vyhlášky. Ona nedefinuje funkce, které jsou v rámci režimu, ale ona definuje funkce, režim zvláště chrání 1 a 3. A má tři možnosti. A tady má možnost, že máme nové postavené možnosti a jedna z nich je ochrana funkci. No, funkci vlastně vždycky. Není to, že to je jenom na zvláště chrání. Když si představíme třeba případ praxe, kde se revitalizovala niva vodního toku, předový porostok půl, všechno 50 let, bez jakýkoliv biologické hodnoty nebo velmi omezeně, a cílem bylo vlastně některý srazit na torza, aby tam vznikly biotopy. Takže to je jedna z těch funkcí, kde podporujeme vlastně obecně biotop bezobratných na torze. A tam vlastně je ta první část té věty z té vyhlášky. Tam je to odůvodnění, ale není tam třeba žádný zvláštní právě, není tam třeba žádný zvláštní plátek. Proto říkám, že je potřeba, aby tam byly, nebo bylo by vhodné, aby tam byly nějaké opravdu posouzení stanovisko, které by to dokázalo projevovat obsah takovým způsobem. Že to opravdu zájmu, jak obecně, tak právě nějaký vlastní. Že jsme si vždycky poznali, že je ohrožená celá populace, jako ochrana populace. Jak definovat to, proč? Když to otočíme na hodnou stranu, bychom se třeba pokoušeli pokutovat, kdyby to bylo důvodem obecnou ochranu rostlinné živičí, tak těch případů by to opravdu přes to vlastně vydám prošlo bylo poměrně málo, takže tohle je takový smysl. Ještě nějaký otázky? Ještě nějaký Já se osobně nevnímám, že třeba Sokal na Hřevu a Hořevoní určitě by se tam měl kance, ale vzájem toho, když se udělá porozor, to je prostě ta Hřevina, když to je na starověští, nebo to je prostě. Samozřejmě, jako se standardní praktika, v prostě i případě, kdy to nebyla třeba jednoznačně kolizní s tou stavbou, ale je to nějaký špatný stavu, tak to bylo první, co všechny dodané dané přírody napadlo, respektive vlastníky pozemků, a tam třeba hledat ta jiná, ty jiné způsoby. To by hodně nahrávalo právě ta předchozí legislativa. Předchozí stav legislativy, takže to prostě tím našeho pohledu taky je jednoznačně lepší, když tam něco zůstane. A my dokážeme si uvědomit, že opravdu nedošlo k poškození dřeviny, že tam jsou lidé, kteří to zůstali. Samozřejmě dokážu si představit, že někteří spravedlivých alkoholistů nebo třeba kolegů budou odkopávat nějaký kámen, když vidí nějaká ta proza, ale prostě když si dáme dohromady všechny ty významy nebo funkce toho stromu, tak právě strom jako stanoviště těch druhů je nevrchní. Tak já teda děkuju za přednášku.